Nazdar bazar, zmrdi. Zdravím. Co neseš? Flašec. Jdem před show. Říká to jak vloger. Máme jdem před show. Jdem si dát piva. Máme se menší tušení, jak něco takového natočit, takže vlastně taková tam Vlastně vaříme poprvé. I to si ze mě utahuje. Čeles. Vaříme poprvé takovýhle hovna. My jsme to nedělali, aspoň bude prdel. Vlastně nějak s hudbou. To jsem nějak s hudbou vlastně. Hudbaky umíme na píču. Podle mě jakoby by nás nemělo sponzorovat. Definitivně. Aby jsme prostě nám dávali tady ten sklo Staroček Premium. Naše kráska, kde je? Kámo, včera jsem ji viděl. Omlouvám se, dostanu na že vlastně slečně, která pracuje, ale to nikdy nemůže být. Bohužel. Nasypej to tam. Pivo v tom ještě. To je po Jurovi nebo po Matějovi. Možná po Kátě. Štětka mi zabiju. Ne, my jsme kreslili Premium. Tak, takže. Hele, 60 korun přesně. Jsou 4 piva, kámo, jsou 4 Staročechy Premium. Ale opět se umíme hezky. Já jsem dělal keramiku. To je skvělý angle, kámo. Já bych chtěl říct, že já jsem Robert Kodym a dneska si ukážeme, jak se vaří plněný bramborový knedlíky uzeným masem se smaženou cibulkou a moravským zelím. Jiro, vyhlašuju konec zkoušky. Rozluč se do kamery. Můj bože! Ne! O můj bože! To bude prdel. Hej, Tomáši, natočíme spolu dneska večer podcast. A nebo porno! Ale budeme spolu ležet v posteli. Jo, tak. Budeme spolu ležet v posteli pod jednou dekou. Jedem na zámetku. Mám tam si balgin. Zabiju. Připravujeme se na cestu. Matěj zamávej. No. To je pro Juríska. Kámo, proč tam ty obličeje, čím jak vypadá ten ksicht? Oni jsou úplně ankery, jsou úplně kámo v síti, prostě v síti. My jsme predátoři totiž. My hrajeme koncerty pro 13letý holky. Právě. Kámo, já zabiju Matyáši, tam všichni bolečka. Zabiju ho. Už to nebude kytarista, ale jenom kripo. Udělám z Matyáše boleček v kripu. To z něj udělám. Já přísám. Krci. To byl prasata. Jaká to je Giant S krtinec, jako s účastňáky na konci. Jak tam byly ty obří krtce. Zmrdit, co jdou do peňáku. Se mluvá, to nejde zapít. Tak, už to točím. Já ho zabiju. Optimističtí. My teď budeme hrát pro lidi. To je... Jako souhlasím, ale... Matěj, otoč se a řekni něco hezkého. Ahoj, já jsem řidič. Já bych chtěl světový mír, ale moje gigantický koule mi v tom bráněj. Jsme v Lovosicích a vysadíme tady Matyáše a odjedeme. Tady ta příšera uprostřed toho kruháče, tak když přijdeš, tak ona se aktivuje a můžeš jí fajtit. Je to boss fight. Musíš přijít do prostřed, to je Lovosický boss fight. Kámo, nemám rád Dark Souls. Ahoj, Toma. Ahoj. Jsme v Lovosicích. Nevím, jak dlouho ještě zbývá do Ropice. Terezín.
Nevezí. Tam se bydlel. Cože? Batohy, nemáte v batozích nic, co potřebujete se? Jo, potřebuji, mám tam cigarety. No tak si je vyndej a Tam pak ještě pojedeme k tobě, ne? Jo, pojedete se mnou? No asi ne? Jo. Matěj Kříž po koncertě uklízí. Uklízím jsem. Bohužel nemáme žádný záběr. Já jdu ještě naběhnout nahoru. Jurek? Ne. Čau, rošte. No hele, koho to tu máme? Bubuty, bubáku. Že si peru sám, Matas. Ahoj, tady. Kosáku, ať tě prasknu mám. A Jura má šlak. Jak hodnotíte show, kluci? Sex. Mama, jak hodnotíš show? Sex. OK. Ahoj mámo, zamávej. To bude do toho. Budeš na konci videa. This shit ain't nothing to me, man. Jako zbytečný pičoviny prostě.